tady Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v pořadu Co věštkyně zatajila. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a vlastně jsem si dneska říkal, co ten Radžníš vám kdy zatajil a proč. Možná se tady dozvím i něco já. Tak uvidíme. No jo, někdy není dobré vědět všechno. Někdy v tom hrají roli vyšší síly, někdy v tom hraje roli záměr terapeuta, vykladače karet a teda. Takže uvidíme, co nám k tomu budou chtít povědět kartičky právě dneska. No, hodíme od spodu. Vyložit kartičky. No, zajímavá věc je tady v tom smyslu, že někdy může věštec zatajit informaci jenom proto, aby byl něčím zajímavý. Ve smyslu, aby kolem něj byla aura nějakého tajemství. Aby měl člověk chuť, tady máme kartu štíra, vlastně jakoby pátrat po tom, a co všechno ten věštec ví nebo neví. Vlastně tím se trošičku zvýšila atraktivita toho věštce. Pravdou je, že tadyhle ten záměr toho všeho je jiný, než jak jsem to řekl na začátku, že záměr tady je, aby si člověk víc vážil těch informací. Aby tam měl pokornější přístup k tomu všemu. A že tím způsobem může ten věštec, ten vykladač docílit toho, že se tam zrovnoprávní ten vztah toho, kdo se dotazuje a toho, kdo věští. A tím se nastolila vlastně jako pohoda a klid. A aby se tím uvolnilo takové sevření, které je plné očekávání, co by ten věštec mohl všechno povědět a tak. A ten věštec získává prostor najednou na to se jako uvolnit a zaměřit svoje síly. Máme tady kartu Střelce. A zaměřit svoje síly a uvolnit se vlastně, aby ten vhled mohl přijít sám o sobě. Takže tato poslední karta vlastně ukazuje na to, že tam musí dojít k nějakému odstřihnutí od toho očekávání toho klienta. Já přemýšlím, kdy jsem něco podobného zvolil, protože tak, jak jsem tadyhle hovořil na začátku o tom něco zamlčovat, aby byl kartář zajímavý, to je mi trošičku cizí v tom smyslu, že sám nemám třeba rád i to, když klient dělá něco ve smyslu a co ve mně vidíš, když se podíváš do mých očí, nebo a co mi můžeš říct, že to jako nemám moc rád, že tam je vlastně touha toho člověka, abych se jakoby podíval na jeho věci, na jeho záležitosti, ale nechci s ním hrát tu hru, že něco vím víc, než ve skutečnosti v tu danou chvíli vím, takže řeknu, nevidím nic, necítím nic, musel bych se na to podívat pracovně. Takže tadyhle je ještě to trošičku teď smrtnutý něčím jiným, a na to se teď podíváme. Společnost, aha. No jistě, no, protože když teď o tom hovořím, tak to se děje hlavně ve společnosti, že když jste ve společnosti nějakých lidí, nebo já, když jsem ve společnosti nějakých lidí, tak vlastně vždycky se tam objeví někdo, kdo chce, abyste rozkryli jeho tajemství. A že vám tam vlastně posílá, že víte víc, než děláte, že víte. A nemusí to být nutně pravda. Takže tato karta je potom i kartou z druhé strany stanovení hranic. A to je to, co říkám. No ale já jako ve svý volné chvíli nepracuju. Jo, a pokud chceš, abych pro tebe pracoval, no, tak je potřeba, aby si za mnou přišla a pak se na to můžeme podívat. Jo, že mi přijde, že to je jakoby čistší, než tam hrát tu hru. No, když se podívám do tvých očí, tak tam vidím, jo, že to není jako cíl.
Jo, že cíl je vlastně v tu chvíli se od toho odstřihnout, dát to do nějakých správných mezí, protože to ani nedělá dobrotu mezi tím klientem a tím věžcem takhle, v tomhle nastavení, tak jak jsem o něm povídal. Práce. Je to jako, že člověk by se měl vlastně naučit respektovat to, že i věštecká práce je práce. Když to řeknu jinak, tak truhlářovi taky neřeknete udělej mi židli, když ho potkáte ve společnosti. Švadleně neřeknete uši mi šaty, když jste ve společnosti. Ještě mi chodí, že podobně na tom můžou být maséři, jakože někdo může vyvolávat pocit v tom masérovi, aby ho namasíroval, jo? Tím, že bude říkat, jak mě všechno bolí a nepromačkal bys mi tady, já nevím, trapézy. Tam mi přijde, že to je trošičku podobný, že se to dá taky lehce jako zneužít toho, že ten člověk třeba nechce být odmítavý a podobně. Takže je to o tom naučit se vlastně respektovat tuto profesi jako práci a respektovat i volný čas druhých lidí. Tady máme kartu nemoci, která mi říká, no, ale vlastně to tady vysvětluju úplně zbytečně, protože ten, kdo to ví, ten, kdo to takhle vnímá, tak ten nepotřebuje být poučovaný a ten, který to tak nemá, tak ten bude jak umanutý, že tady máme tu kartu té nemoci, jo, že vlastně si tím směrem jako nerozšíří ten úhel pohledu, jo, prostě bude to vyžadovat pořád, takže tam potom vznikne přirozeně to, že se pak začne na toho věžce, maséra, potažmo nějakou jinou úlohu jako zlobit, že nenaplňuje jakoby ty očekávání, které od něj měl, že pro něj nepracuje zadarmo a podobně. A jako třetí tady máme kartu, no tady je ten vztek, jo, tady vidíme v rohu nahoře ten vztek, který tam je. S tím, že ten věštec tady potom je s tím dopisem, s tou zprávou jako sám. Má z toho takový jakoby pocit, jo, on tady není radostný. Jo, on tady jakoby kouká, říká, no, tak s tím jako já nic neudělám, to si ten člověk musí srovnat vlastně v sobě sám, jo, takovýhle ty požadavky. Jo, a přitom se nedá říct, že by si ten věštec, masér, jako něčím nabíhal, prostě on se šel bavit do té společnosti, že tady to je skutečně o uvědomění si toho, je to práce. Takže věštec skutečně může nějaký věci zatajovat jenom proto, aby ochraňoval to, že to je jeho práce, jeho profese. Mně se tohle stalo, jako výrazně vám utkvělo tuhletu vzpomínku, když jsem ještě bydlel v Budapešti, kde jsem byl právě na takovém večírku a tam byly dvě sestry a jedna z nich pořád celý večer neúnavně prostě vysílala, že něco vím. A tak jako ta úplně mrkala, jakože to je teda tajemství mezi náma dvěma. Jo, a přitom to byla jenom jakoby její mylná jakoby představa nebo snaha dosáhnout toho, abych něco jakoby k ní řekl. Tak mi chodí, dávejte si na to pozor, protože si tím můžete poškodit vztah ke svým věžcům, nejenom jako mě, ale i k někomu dalšímu. Nebo třeba právě ve stavu ke svýmu masérovi, kterýho byste chtěli v uvozovkách zneužít na dovolený, jo, kdy on tam bude na pláži ležet a vy byste chtěli, aby vás jako namasíroval, že to má jako různý odstíny. No, tak asi takhle, přátelé, takhle vyjevily karty dneska, no já se budu těšit příště, mějte se krásně, pa pa.